představovaná Zdeňka Junáka, člena městského divadla Brno, je asi úplně zbytečné, nicméně tam, už jdou, ne, to nevím. veškerého dění přivítáme dnešní soupeř, tým SHK Hodonín. Co to robí? Technika! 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 Dámy vážení pánové, ještě jednou hezký dobrý večer. Dovolte mi na hrací ploše arény za Lužánkami přivítat oba týmy a také rozhodčí jakožto hosté tým SHK Hodonín, jakožto domácí HC Technika Brno. Na hrací plochu v tuto chvíli vstupuje i pan Zdeněk Junák a ještě než vhodí úvodní buly, dámy pánové, jednak prosím povstaňte a jednak prosím vyslechněme státní hymnu České republiky. Za malou chvíli úvodní čestné buly. Dámy a pánové, Zdeněk Junák, člen Městského divadla Brno, do podvědomí diváků se dostal díky roličce Igorka ve filmu Dědictví a Nepůra Hoši Kukurtáka, také roli praporčíka Josefa Andruže, 39 dílném seriálu Četnické humoresky. Poprosím patřičné kapitány či členy úvodních formací Zdeněk Junák. Fanoušek brněnské techniky. Mezi horálkou kapitánů hodil a odstartoval pomyslně hokejové hry Brno 2000.